Janka Šifrová. Janka, poď si ešte užiť potles, pretože že ti právom patrí. Janičko zlatá. Ja znám tolik lidí, ktorí dřou, aby zpívali. Aspoň spolven ako vy. A vy jste se takhle jednou při vaření rozhodla, že si zaspíváte, zaťukala sousedka, říkala, co si to pouštíš, Jani. A vy na to, to jsem byla já. Já si pamatuju doteďka, kdy jsme vám nadšeně plácali a vy jste byla překvapená, jakože fakt jsem dobrá, jste. A vy jste snad jediná za těch 5 let z našich soutěžících, která přišla vyhrát pro nás a ne pro sebe. Já děkuju, že jste přišla. Jste děkuji. Neuvěřitelná zpěvačka. A já mám pocit, že to nevíte pořád. Já mám pocit, že nám to pořád nevěříte, ale jste vážně báječná. Věřte nám to už konečně. A jestli dneska nevyhrajete, tak prosím vás, věřte mi to. Jste opravdu úžasná. Janka, já musím povedat, že dneska jste krásná. Nielen jste nádherně zaspěvali, ale tak vám to svědčí. Jste krásná žena s tím krásným hlasem. Já děkujem tomuto momentu, že jsem vás mohla vidět takto naživo. Si krásna. Ja som mala zimom riavky a ďakujem tomuto momentu. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ja by som chcel zhrnúť to, čo povedala Diana, ste krásna a spievajte ďalej. Nie, je to veľmi... Prepašovali sme umenie do komerčnej televízie a sa vám to podarilo, pretože tento rok oslavoval by, keby sa bol dožil Johann Sebastian Bach 330. narodeniny, ale nikto tak starý nie je, to vieme, ani Matúzalem už ne. Ja už pomalujú. Tak, čo? Ja už pomalujú, no nic, pokračujem. Dobre, a táto pesnička je asi najstaršia, ktorá sa používa v talentových súťažiach, ja som sa pozeral a má 162 rokov, pretože francúzsky skladateľ Gamal ju obnovil. Ty ju máš tiež, nie, v repertoári? Ja ich spievam trošku hlúbš. A ďakujem, že ste prišli. Já jsem se těšila, že se zasmějete. Je to tu. Je to tady. Milujeme, jaký směch. No, já jsem samozřejmě rád, že jsem zlatý bazr dal. Já jsem se toho bál, aby jsme společně na sebe neušili nějakou past, ale neušili. Udělala jste mi radost a já přesně vím, co udělám zítra. Já si koupím 2 kila klišky, aby to dlouho trvalo. Koupím si 2 kila cibule, budu dělat guláš a u toho se budu učit zpívat, protože jestli to je takhle snadný, tak děkuju za návod. Ja chcem smiech Janky Šifrovej ako zvonenie na telefón. Čo? Ako zvonenie na telefón, jej smiech. Jo, ako to. Ne, Janička by mohla proste vést jogu smiechem. To určite. To je teď moje nové oblíbené téma a to by vám fakt šlo.